drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Máme dobu postní a rozhodl jsem se vám dát malý postní dárek. Některým z vás se bude líbit, zaplať pán Bůh, jiní si řeknou, že krásnou literaturu by neměl předčítat dyslektický, šišlavý, mráčkující kněz. A pro ty to může být skutek pokání. Takže dneska bychom se sešli nad první ze tří legend o krucifixu od Julia Zéra. Vím pramálo o tomto autorovi, protože českou literaturu, ať katolickou nebo nekatolickou, zvláště pak z 19. století nemám načtenou. Ale když jsem narazil na tři legendy o krucifixu nedávno, tak mě do té míry zaujaly, že jsem si říkal, to je potřeba nějak spopularizovat, to je potřeba dát do obecného povědomí. A když zrovna v postu rozjímáme o utrpení páně, tak proč si neposlechnout nebo nepřečíst, ještě v lepším případě, tři legendy od krucifixu. Nevím, do jaké míry se Julius Zér zabýval zkoumáním, do jaké míry vychází tyhle legendy z opravdových legend, nebo jestli to je jenom jeho výtvor, téměř nic o tom nevím, jinými slovy. Ale do té míry mi přijdou zajímavé, že ať je to tak nebo tak, tak stojí za přečtení nebo za poslech. Ne všechny slova, která budu číst, znám. Ne všechny věty, které budu číst, tak jim rozumím. Zjevně stačí pouhých 100 a pár let na to, aby se jazyk stal pro běžného čtenáře nesrozumitelným. Takže omlouvám se, že budu trošku víc koktat. Ve skutečnosti se musím pochválit, nahrávám to podruhé, protože při mém prvním nahrávání bylo příliš mnoho přeřeků a koktání, a tak to zkusíme znova. Odpusťte mi tedy, že občas přečtu větu špatnou dikcí nebo něco podobného. Patří to k tomu. A konec konců, pokud jste ochotni si to přečíst sami svým vlastním vnitřním hlasem, tak to můžete rovnou stopnout a sami si to můžete přečíst. Na konci ale bych rád zamyslel se nad tím, proč mi zrovna tato legenda a později i ty dvě další přijdou zajímavé, podnětné. V čem nám pomohou v rozjímání o Kristově utrpení. Připraveni? Tak se uvolepte, uvařte si kávu, zapalte si cigaretu nebo cokoliv a můžeme začít. Bude nám to trvat alespoň hodinku, samotná legenda a potom ještě ten komentář. Inultus, legenda pražská. Bylo to asi 20 let po bitvě na Bílé hoře. Byl večer krásný. Slunce zapadalo nad Zapetřínem, Hradčany plály v růžovém svitu, Vltava zdála se řekou z temného, tekutého janteru. Karlův most hemžil se lidmi, koňmi, kočáry, byl to nádherný obraz. Co tu jezdilo na ohnivých ohřích, v bohatém kroji šlechticů, těch hrdých, skvělých, cizích vetřelců, zaujímajících místa a práva ochuzených domácích rodů. Co jich tu jezdilo těch druhých, těch zrádných, prokletých, pocházejících z české krve, kterou byli zapřeli a zaprodali za jidášský groš. Byl to nádherný obraz. V pozlacených těžkých karosách slunili se preláti, jejíž vrátní by nebyli spasitele do domu pustili, kdyby chud a bos u nich byl zaklepal. Vyšlinili se krásné dámy v hedvábí a zlatohlavu. V jejich prázdných duších nebylo jediného pravého ženského hnutí. Mezi koňmi a kočáry tlačili se měšťané, tuční, věčně spokojení,
plní-li se jejich měšec a jde-li jim oběd k duhu. Vyplňovali klidní ti občané vhodné prázdno mezi kočáry a koňmi a doplňovali důstojně skvělý ten obraz, jenž měl jedinou jen skvrnu. Byla to tlupa rozedraných žebráků blízko staroměstské věže mostní. Ti byli české zemi věrní. Oni, tou dobou její symbol, byli jí věrní, zůstali jako bída a slzy a utrpení, které z hranic jejich stěhovat se nechtějí. Zrachy krásných paní, hrdých šlechticů, tučních měšťanů nezavadili hrubě o ten dach vychrtlých, zbědovaných postav a zabloudili oči jejich náhodou k nim, odvraceli se rychle od neladného obrazu. Jen sem tam podala jim některá z pěšky chodících ve smutku oděných žen nějakou almužnu. Žebráci ty seděli na dlažbě, tulili se k sobě, staří, slepí, malomocní, v cárech jako jediná rodina. Společná jejich matka byla nevýslovná bída. Nedaleko té skupiny zastavil se nyní mladý muž. Šat jeho byl o málo lepší než jejich, ač o mnoho čistší, a tvář jeho byla bledá a zubožená jako jejich. Ale přesto byl až ku podivu spanilý. Rysy jeho obličeje byly ideálně krásné, dlouhé vlasy a měkký jeho vous měly barvu temného zlata. Oči jeho tmavé byly blouznivé a zářily kouzlem záhadného smutku. Byly hluboké a byly vlahé jako slzou. Kol úst byl úsměv plný utrpení. Hleděl chvíli na žebráky. Hledal něco v prázdné své kapce. Našel tam malý peníz, který pak v dlaň starého slepce položil. Se schýlenou hlavou učinil pak několik kroků. Podepřel se o zábradlí mostu a zahleděl se do budov hradčanských, které se začínaly halit do fialového šera. Růžová záře na nich zasínala. Hleděl dlouho, dlouho na hrad pražský a tváře jeho se lehce zbarvily a rty jeho, co se šeptali. Konečně sedl vedle těch žebráků na zem a zakryl si dlaněmi tvář. Slunce bylo dávno zmizelo, byl hluboký soumrak, kočáry přestaly hrčet, dusot koní zanikl. Most pustl pomalu úplně a ti žebráci odcházeli, když už vyhlídky na almužny nebylo. Ale mladý onen muž zůstal ještě dlouho bez pohnutí sedět. Když konečně vstal a kolem sebe se díval, byla tma a na nebi zářily hvězdy. Řeka hučila dole příšerně. Podepřel se opět o zábradlí a hleděl v temně valící se proudy. Proč nevrhám se tam dolů, kde bych nalezl klid a pokoj, kde zhasíná záští, kde přestává násilí, nespravedlnost a hamba? Tázal se sám sebe tichým hlasem. Dole v řece míhaly se mezi vlnami obrazy hvězd. Pozvedl o nich zrak vzhůru k jejich vzorům, čistěji a jasněji svítícím. Veliký jejich klid padl mu v duši jako zjevení. Ta němá jejich mluva byla jako slib nějakého blaha, neurčitého, ale nesmírného. Šťastným být, šeptal si, jaký to asi pocit. Koho bych se tázal, aby mi to vysvětlil? Dumal ještě chvilku, pak obrátil se mechanicky k odchodu. V tom okamžiku zastoupil však mimoděk k dvěma tiše kráčejícím postavám cestu. Byl to muž a žena. Muž starý a zhrbený a žena stepilá a mladá. Muž pozvedl lucernu, kterou rozžatou nesl, a světlo její padlo přímo v blouznivou, bledou a krásnou tvář zadumaného mladíka. Od rtu ženy zazněl malý výkřik překvapení. Ponesla tiše a rychle několik vlašských slov, sáhla do svého kapsáře a podávala mladíkovi bohatou almužnu. Nežebrám, řekl tento, vzpřímiv se a pohlédl uražen s výčitkou na ní. Bledá její tvář byla nadmíru krásná a mramorně klidná.
Zraky její bloudily po chudobném jeho šatu a utkvěly pak opět na ušlechtilých tazích jeho obličeje. Odpuste, pane, řekla posléz. A hlas její sladký, zvučný a hluboký chvěl se hudebně nocí. Odpuste, pane, nechtěla jsem vás urazit. Víte, že na tomto místě bývají vždy žebráci a je tma a nemohla jsem určitě rozeznat. Čím mohu vás smířit? A podala mu ruku jako muži muž. Ruka ta byla chladná jako kámen, tvrdá a těžká. Jsem smířen, řekl mladík a zachvěl se, neboť bylo mu, jak by na mrtvolu byl sáh. Je to přízrak? Tázal se uvnitř a pohlédl na ní pozorněji. Byla krásná, tak krásná jako nikdo, jež byl posud na světě viděl, ale v té její kráse bylo cosi kamenného, jako v jejím dotknutí. Teď pozoroval, že ruku jeho posud držela. Pane, řekla, dokažte mi, že jste vpravdě smířen, buďte dvorným a doprovoďte nás. Zvu vás k večeři. Tvář mladíkova zbarvila se do temna a vymkl ruku svou z její. Světlo svítitelny padlo posud na jeho obličej a krásná žena viděla tam jeho stud. Usmála se hrdě a klidně. Jsem dona Flavia Santini z Mediolánu, řekla prostě. Dům můj je bez Poskvrny. Neslyšel jste nikdy moje jméno? Mnozí z nejpřednějších lidí tohoto města pokládali by si za čest pozvání, které vy tak urážlivě odmítáte. Hýval mu rukou a pravila starému muži. Pojď a sviť. Odpuste, vypravil zmateně a zahamben mladý muž za sebe. Urazil jsem vás? Bolí mě to, neboť jste laskava. Šel vedle ní, tvář její se neměnila. Byla dál mramorně klidná, nadpomyšlení krásná, hrdá, chladná, ale odertů jejich padalo několik slov. Slyšel jste někdy moje jméno? Řekla opět mezi chůzí. Ne, paní, odpověděl nesměle. Jste z některého z těch cizích rodů, zmocnivších se neblahé této země? Jsem cizí zde, odpověděla, ale rod můj nezmocnil se ničeho ani v této zemi, ani jinde. Náhoda přivedla mě sem, rod můj je pouze měšťanský. Ruka moje sahá však po koruně. Po jedné z korun, které rozdává umění. Ach, vzdychl mladý muž, být umělcem, tvořit. Pozvedl oči k nebi a pak svěsil hlavu. A vy? Kým jste vy? Tázala se krásná žena. Jsem poetou, zašeptal tak tiše, že to zaniklo téměř ve vání večerního větru. A bylo mu smutno a teskno. Myslel na všechny písně, které mu v srdci klíčily a které jako ptáci v kleci smutně mlčely, neb nebylo jim lze vytrysknout z jeho stísněných prsou, na nich ležel balvan prokletí a neštěstí těžce, přetěžce, jako na celé rodné jeho zemi. Úpěly tam ty písně, záští, tyranské ty výkřiky, lkaly tam ty herény nad bídou země a nad záhubou vlastní rodiny, ale nenabyly tvaru a slov, neb v agonii té země oněměl její génius a každý jednotlivec v době té žijící byl strnulý, omráčený, skamenělý, jako ona celá. Dona Flavia šepot jeho zaslechla, přestože byl tak tichý, a pravila, vy jste poetou, tím lépe, neb porozumíte mi tím snadněji. Je to věc velice vážná, o které s vámi chci promluvit. Poeta cítil se nyní úplně volným. Kráčejícímu vedle té krásné ženy bylo mu, jako by chodil s přítelem. Myšlenka o nekalém dobrodružství, které při nenadálém pozvání Dony Flávie mimo děk čistou jeho myslí kmitla a jí pobouřila, zmizela beze stopy. Šli bez dalšího rozhovoru příkrou ulicí vzhůru, pustou a širou,
Nad jejími střechami se jevily temné obrysy hradčanských klášterů, paláců a kostelů. Zastavili se před nevelkým domem a s vysokou lomenicí. Starý muž, nesoucí svítilnu, vytáhl klíč, otevřel dveře a vešli. Dřevěné schody s bohatě vyřezávaným zábradlím vedly do jediného patra vzhůru. Nahoře otevřely se temné dveře, krásně okované, a vyšla stará ženština podivných přísných tahů v černém šatě s dlouhým růžencem visícím jí z pasu až na zem. Oči její žlutavé, kulaté jako nočního ptáka, zdály se do nějaké dálky zírat a vidět, co nikdo nevidí. V ruce držela velký mosazný svícen o třech voskových svíčkách. Pozdravila mlčky Donu Flávii. Placido, pravila tato. Vedu si hosta, dej nám jíst a pít. Vešli do postranné komnaty, byla ověšena flanderskými tapisériemi, velký těžký dubový stůl vyřezávaný stál uprostřed, jinak kromě několika velkých křesel nebylo nábytku v pokoji. Jen ohromná kredenc plná starodávných stříbrných a bronzových nádob a mis zaujala stěnu mezi dvěma okny. Básníkovi, který obýval chudičkou komůrku někde v pusté čtvrti, nedaleko novoměstských bašt, zdála se ta síň královsky nádherná. Nedával však své překvapení najevo. Sklopil zrak na koberec, pokrývající velkou část cihlové podlahy. Dona Flávia vyšla z pokoje, prosíc jej, aby sedl do křesla. Placida pokrývala mlčky stůl, pohybující se jako ve snu, a starý muž, jenž Donu Flávii doprovázel, patrně sluha v domě, přitáhl sedadla a rozsvítil ještě tři voskové svíčky v druhém musazném svícnu. Dona Flávia vrátila se záhy. Byla odložila plášť, měla temně žlutý, hedvábný šat na sobě, pouze kolem krku a rukou stříbrem zdobení. Kaštanové její vlasy, měkké a bohaté, skládaly se prostě a krásně nad pyšným čelem. Oči její hnědé a veliké byly ku podivu krásné, ale pohled její byl chladný. Přisedneme ke stolu, pravila a učinila tak. Básník seděl naproti ní a starý muž, který nebyl z pokoje vyšel, usedl též ke stolu. Kvidon, řekla Flávia, zná mě od mého nejútlejšího dětství jako Placida. Sloužil mým rodičům a je mým přítelem. Stařec se usmál klidně. Je němý, řekla tiše Flávia. Nastala krátká pomlčka a Dona Flávia jala se pak takto mluvit. Vy neslyšel jste tedy nikdy moje jméno. A jsem v Praze přece už celou řadu let a říkají mi, že jsem slavná. Vy neslyšel jste však snad ani jméno Propercie de Rossi. Neslyšel. Nuž to může mé samolibosti být útěchou. Propercie de Rossi z Bonínie byla nejslavnější suchařka italská. Výkony její jsou plné síly a božské krásy. Viděla jsem ji je v Itálii už jako dítě a nadchly mě už tenkrát. Dali mi později směr a podnět pro celý život. Stala jsem se suchařkou jako Propercie. Flávia se zamyslela a řekla pak tiše před sebe. Dosáhnu kdy její výše? Pak obrátila se k mladému poetovi a tázala se ho. A jaké je vaše jméno? Svraštil čelo, v očích jeho jevil se hluboký smutek, neodpověděl hned. Pak řekl konečně, říkejte mi Inultus. Inultus? Toč divné jméno, pravila Flávia. Inultus toč nepomstěný či netrestaný? Myslím, že nikdo kromě vás tak se asi nejmenuje. A přece, řekl Inultus,
Mohl by se tak každý v nešťastné této zemi nazývat, neb nežije zde ani duše jediná, která by nečekala buď pomsty, nebo trestu. Ach, vy patříte mezi malkontenty, řekla Dona Flávia, tím lépe. Inultus mlčel chmurně. V tom vešla však Placida a nesla večeři na stříbrné míse. Dona Flávia vybídla Inulta vlídně, aby jedl. Nebyl se po celý den, potravy dotkl a musel se nyní přemáhat, aby příliš hltavými se nezdál. Zapomněl na chvíli na vše, co je tísnilo, a pil a jedl bezstarostně s velikou chutí, ale přece střídně. Dona Flávia nepožila než něco ovoce. Po večeři pravila pak Placidě, rozsvěť lampy v dílně. A za chvíli vstala, odhrnula záclonu, za kterou se objevily malé dveře, a pravila, ukážu vám svou práci a povím vám, co mne přimělo vás k sobě pozvat. Pojďte. Světlo tří velkých lamp proniklo hluboké široprostory, do které Inultus Donou Fláví vešel. Reliéf z bílého mramoru, představující ženu Putýfarovu, jak Josefu plášť z ramen trhá, svítil svou bylostí v ryzí kráse Inultovi vstříc. Bylo tolik síly, vášně a zároveň lahody v tom díle, že Inultus překvapen zvolal, toť práce vašich rukou, Madonu, jak jste veliká, mocná a vznešená. Ne, odpověděla, to je dílo pro Percie de Rossi. Padělala jsem je pouze. Nejsem tak veliká, mocná, vznešená, jak ona, ale cíl můj, vězte to, je větší, mocnější a vznešenější a vy máte mi k dosažení jeho dopomoci. Já? Já? Divil se Inultus. A jak bych to mohl? Povím vám, řekla. Propercie de Rossi milovala nešťastně, zemřela prý zhrzenou láskou. V tuto postavu ženy Putýfarovi vtělila celou svou vášeň, celé své zoufalství. Milujíc muže smrtelného, zůstala Propercie osudně přikovaná k hroudě. Já však nevědouc, co to láska k muži, a nechtíc nikdy o tom vědět, povznesla jsem zrak svůj směle k samým hvězdám, kde vábný fantom nesmrtelné slávy tlí. Sláva a umění je jedinou mou láskou a mým bohem jediným. Šla k veliké bílé oponě, kterou odhrnula, a Inultus spatřil vysoký dřevěný kříž, na němž visel Kristus ve skutečné lidské velikosti, z hlíny uhněten, téměř hotov, co se těla týkalo. Jen tvář jeho byla posud pouze velkými rysy naznačena. Vy jste nejvyšší mojí žádost a zároveň mé zoufalství, pravila Flávia. Utvořit umírajícího Krista v agonii takové, aby zachvěl každým srdcem, to nepovedlo se posud žádné ruce ženské, ani dlátem, ani štětcem. A tak, jak mi to na mysli tane, neprovedl to posud ani žádný muž. Vtěli tu ohromnou tragédii Golgotskou, s pravdou života, se záchvěvem hrůzy, v zářící chráse ideálu dobra maluchu, toť smělý sen mého života. S uskutečněním tohoto snu zápasím nyní už 2 léta. 20krát jsem změnila jeho tvář a 20krát byla jsem trpce zklamána. Nevěřím v Krista a proto nemůže se mé duši zjevit, nemůže se v mém srdci zrcadlit, tu výhodu věřících postrádám. A pracně musím jej tedy v obrazotvornosti své hledat a tvořit a stíhat. Inultus se zachvěl. Nevěřit v Krista? Řekl a slzy plnily mu zrak. Zdálo se mu, že spasitel měl rouhavým tím slovem o jednu ránu více a zároveň cítil velikou soustrast s tou krásnou kamennou chladnou ženou, s tou temnou, nevěřící, tedy nežijící duší. Zraky její zazářily, když viděla jej tak dojatého. Jak jste
není Kristu podoben. Tak jak legenda jeho o něm vypravuje a jak umění se ho zmocnilo, zvolala téměř nadšeně. Nuž, vězte, hledám dávno a marně vzor mezi živoucími, vzor pro toho, jenž duši mé se zjevit nemůže. Když na mostě jsem vás zahlédla, tu vykřikla jsem překvapeně, ne, vydouc vás nalezla jsem pravzor svého Krista a nyní vidím opět, jak šťastně jsem volila. Inulte, dle vás jej utvořím, budete vzorem mého umírajícího krále Židů? Nikdy, volal Inultus v pokoře, nejsem toho hoden. O, jak můžete něco podobného žádat, Madonu? Usmála se a řekla, jste dítě, příteli. Za chvíli jala jej za ruku, vedla jej k velikému oknu otevřenému, ukázala mu na sedadlo a sedla sama na koberec, rozestřený na široké vyzdívce okna a splývající z něho do pokoje i do dvora domu. Noc byla klidná a plná hvězd. Přes střechy malé strany bylo vidět na město a za ně daleko do kraje, kde temné obrysy vrchů trčely mezi nimiž Vltava se třpitila. Šum řeky naplňoval dílnu smutným rytmem svým. Bylo to cos jako veliký tragický pláč Prahy, ležící u nohou chmurného hradu, jako spoutaná královna v zajetí. Inultus cítil v okamžení, když se na město oknem podíval celý němý velký borl nešťastné té země. Jejíž jméno z knihy živoucích vyškrknuto bylo, jejíž hvězda zapadla do mlhy smrti a mrákot, těžký vzdech pozvedl mu hruď a zakryl si rukama tvář. Příteli, řekla Flávia, vím, co se ve vás děje. Ač cizinka, chápu vás. Vězte, že můžete tomuto kraji, nad nímž v němém žalu pláčete, tomu lidu, z kterého pocházíte, prokázat službu velikou, povolíte-li mé žádosti. Inultu vzrušen otevíral oči tázavě. Ano, pokračovala Flávia, jest tomu, jak vám pravím. Vysvětlím vám to hned. Jeden z těch nejmocnějších, v jejich rukou spočívá snad osud této země, nazveme jej třeba Donem Baltazarem, neboť je to Španěl, navštěvuje můj dům. Rodina moje byla odedávna rodu jeho zavázána a kvůli němu přišel můj otec do Čech. Don Baltazar navštěvuje tedy můj dům. Je to pro mě velikou ctí, ač malou radostí, neboť temné, ďábelské jeho oči působí mi neurčitý strach. Mluvila jsem jednou v přítomnosti Dona Baltazara o svém pojetí umírajícího Krista. Ač opatrně jsem se nepřiznala jako vám, že v božství jeho nevěřím. Don Baltazar mě zavolal druhý den do svého paláce, v jehož mramorových síních vládne nádhera královská. Vedl mne ve svou zlatém zářící oratoř, kde posud prázdný oltář stojí a pravil mi, duše moje je unavená vášněmi, uspalá odříkáním růžence, otupělá bojem, jež vede neustále v této vzpůrné kacířské proklaté zemi. Nedovedu se již pravdě modlit. Postavte mi na prázdný oltář této kaple Krista takového, jak jste o něm včera mluvila, takového, jenž by agonii svou mne bodl, jehož němý výkřik by mou dřímající duši probudil a zaplavím vás zlatem a povznesu jméno vaše ku hvězdám. Tak, Inulte, příteli, pravil mi Don Baltazar. A od té doby žijí v horečce. Inulte, utvořím Krista dle vaší tváře, utvořím jej celým nesmírným bolem hnízdícím ve vašich prsou. Němý výkřik vaší k smrti smutné tváře vzbudí snad lidský cit v temné satansky pyšné duši toho Španěla. Dojme jej snad k slzám. Bude to, jako by celý ten váš nešťastný kraj se vašimi rty Boha tázal, proč, pane, jsi mě opustil. A jaká spása, pomněte, mohla by z toho pro Čechy plynout.
Slyšíte, Inulte, pláč té hluboké řeky? Vidíte, jak Praha ramena zoufalek hvězdám pozvedá? Mlčela, zraky její plály a upírala se prozemně na jeho tvář. Inultu střásl se na celém těle. Vzal ji za obě ruce. Učiním, co žádáte, zvolal u vytržení. O, přivažte mne tedy na kříž, vložte celé to utrpení této země, jak jste je viděla na tváři mé v rysy svého umírajícího Krista, a snad pohne se tedy ono srdce kamené tím pohledem. A v duši vaší neozve se tak snad tichý hlas mezi prací vaši, který vám zašeptá, že Kristus v pravdě žil a Bohem jest? Flávia podala mu ruku. Snad stane se tak, řekla s odvráceným zrakem, aby nevěru její z něho nevyčetl. Pak dodala, teď jděte, příteli, a dostavte se zítra ráno. Měšec můj je pro vás otevřen a srdce moje naplněno díkem. Mávl rukou, jako by jí prosit chtěl, aby mlčela. Dobrou noc, pravila. A zavolala starého Kvidóna, který Inulta z domu pustil a za ním zavřel. Flávia stála ještě chvíli zamlšlená u otevřeného okna, když přišla Placida. Hleď, řekla stařena a ukázala jí střepy sklenice. Nuž co, otázala se Flávia. Benácký ten pohár, z kterého host tvůj pil, pukl, aniž bych se ho byla dotkla. Ten muž přived neštěstí v tvůj dům. Flávia se usmála. Víš, pravila, že nejsem pověrčivá. Když vešel do domu a já jsem vám svítila, řekla Placida temným hlasem, viděla jsem sebe samu stát dole u schodů, viděla jsem vás pozvedat přiklopené dveře sklepa a viděla jsem sebe, jak jej toho hosta skrváceného do sklepa vrhám. Jdi spát, Placido, řekla klidně Flávia. Spala si už v té chvíli, když si nám svítila a sny tvoje jsou vždycky temné a strašlivé. A mnohdy prorocké, dodala Placida. Poté rozešly se obě bez dalších slov. Inultu zbloudil však spící Prahou v pravém delíriu, blouznivě díval se na hvězdy do temné řeky, rozpínal náručí proti hlubokým stínům a volal v nadšení na Boha, aby jeho a Flávin sen v skutek uvedl. Ráno, bledý a k smrti znavený, zaklepal na zavřená vrata italské suchařsky. Němý sluha mu otevřel a usmívaje se vlídně, vedl jej do dílny. Dona Flávia tam dosud nebyla. Placida však vešla brzy a řekla Kvidónovi, pan ti vzkazuje, abys činil, co ti včera večer nařídila. Poté odešla a Kvidón obrátil se k Inultovi. Jal se rychle šaty jeho svlékat a pojednou viděl se Inultus překvapen, že je popás nahým. Kvidón svlékl mu poté též obuv. Pak vedli jej klešení, které mladý muž nebyl včera pozoroval a které tvořilo velký prázdný dřevěný kříž na estrádě. Kvidón pozvedl Inulta jako dítě na vysoký podnož pod křížem, vzal provazy, přivázal mu pevně ruce k dlouhým ramenům kříže, nohy pak kepni a odtáhl podnož. Inultus visel takto na dřevě jako Kristus sám. Hned poté vyšla Dona Flávia. V temném, volném, jen pásem kolem těla sevřeném, prostém rouše, byla ještě krásnější než včera. Byla však ještě chladnější a výraz její tváře byl přísný a vážný. Pohleděla na Inulta jako na předmět, ne jako na člověka, a beze slova přistoupila k svému dílu a dala se do práce. Za hodinu schvátila Inulta mdloba a nevěděl, co se s ním dálo.
Když se mu vrátilo vědomí, nebyla Dona Flávia už v dílně. Quidona Placida rozvazovali držící jej provazy. Pomáhali mu se obléci a přinesli mu vína a potravy. Mohl jen málo jíst. Byl dychtivě a ležel pak dlouho na koberci na zemi na porušce, kterou mu Quidon podal. Když mohl na nohou stát, pomáhal mu němý sestupovat se schodů a doprovázel jej až k mostu. A tak to šlo nyní stále. Inultus podstupoval pravé mučenictví, téměř nahý, přivázán silnými provazy, kterému oteklé údy až do krve dřely, visel den co den takřka několik hodin na kříži, hladov a žízniv, neboť nemohl už ani jíst, ani pít, visel tam v pravé horečce nadšení, vzniklého z ustavičného jeho rozjímání o utrpení Kristově, jež podstupoval nyní sám tělem a duší svou. Jakési šílenství počala jej ponenáhlu zachvacovat. Horoucí jeho obraznost vnukla mu myšlenku, že Bůh jej poslal v nešťastný český kraj, aby mukou na kříži jej spasil. Zdávalo se mu, že duch samého vykupitele lidstva vstupoval do jeho těla, jakmile na kříži přivázáno viselo. Samý dech boží, že v něm dýchal, že prozařoval smrtelné tvary jeho těla, aby jimi světlo někdy vniklo v temnou onu duši, o kterému byla Flávia mluvila, v duši toho Španěla, jenž měl prý osud české země v rukou. Umíral téměř štěstím při té myšlence, že jeho smrtí rodná země jeho spasena bude. Jeho smrtí, neboť cítil dobře, že životem to veliké štěstí zaplatí. Inultus byl šťasten, ale Dona Flávia stávala se denně chmurnější. Dokud pracovalo, zdálo se jí, že dílu jejímu se daří. Odešel-li však Inultus a byla-li sama, tu cítila plnou tíži trpkosti svého zklamání. To není pořád ještě to, co hledám, volala vášnivě. To tělo je umučené, strnulé, zbědované, budí soustrast a úžas, jsem spokojena, ale tvář je krásná a smutná jako Inultova. Smutná, čistá, nadšená, pravda, ale to mi nestačí. Nevidím agónii v té pouhé únavě a mdlobě. Kde je mysteriózní výraz loučící se duše s tělem svým? A v náhlém zoufalství vzala jednoho dne dýku a rozbrázdila krásnou, smutnou, nadšenou a čistou tvář svého Krista. Ale pak sedla pod kříž a plakala. Neuměla plakat a slzy působily jí bolest a neulehčily jí. Bylo jí pořád, jako by byla spáchala vraždu. Placida vyšla do dílny, pohlédla na zmařené dílo, na plačící Flávii, překvapena přistoupila k ní a pravila. Pláčeš pro něho? Ubohá. Pro koho? Tázala se Flávia náhle zblednouc. Pro Inulta, řekla směle stařena. Flávia zůstala jako hromem dotknuta. Srdce jí tlouklo tak silně, že je slyšela v ňadrech svých burácek, ale pak rozzuřila se a vrhla se na Placidu s dýkou v ruce. Lžeš, vykřikla. Tím lépe, odpověděla Placida, bránit se jí chladně. Flávia byla náhle klidná. Pozvedla velitelsky rukou. Jdi, pravila. Nenávidím jej. Placida šla. Flávia zatřásla vzdorně hlavou a začala s ohyzděnou tvář svého Krista napravovat. Na druhý den, když se Inultus dostavil, dala se opět trpělivě a vytrvale do práce, jako by se nic nebylo událo. Nenáviděla jej však v skutku pro tu okamžitou slabost, kterou byla pro něj ucítila téměř nevědomky a kterou Placida uhodla, pronikající svými velkými žlutými sovými zraky. Nenáviděla Inulta a tím silněji milovala opět dílo své, které mu se nyní lépe a lépe dařilo.
Nebylo ostatně divu, neboť hledala-li Flávia stín smrti na lidském čele, nalezla jej co den určitěji na tváři ubohého Inulta, který se vpravdě zmírati už cítil a myšlenkou tou se opojoval, jako jiní se láskou opojují nebo vínem. V tom pekle, v kterém žil, on potom jak někdy slavného, teď zničeného rodu, on poeta, který slovo proto nalézt nedovedl, co v něm vřelo, on Čech, který viděl zrazenou vlast svou udupanou, zavlečenou v kal krvavý a hnusný, v tom pekle neměl život pro něho čáru. Ani úsměvu a smrt, která měla být vykoupením nejen jemu, ale snad i celé jeho zemi, všemu jeho lidu, ta zdála se mu tím nejkrásnějším, nejvznešenějším, co člověka v tomto údolí slz a trudu potkati může. A tak zářilo tedy blízké jeho spasení, které tak jistě a určitě už před sebou viděl jako hvězdná koruna z jeho skrání, a Flávia mohla být spokojena, neboť známka toho skonu nebyla všední. Měla svou aureolu vyvolených. Jednoho rána přišel zářící blahem. Tajný, jaký z hlas mu pravil, dnes dosáhneš, po čem duše tvoje prahne. Dona Flávia vešla, když byl už na kříži přivázán. Byl téměř nahý a z celého jeho těla vycházelo určité jaké světlo. Pohlédla, ne bez překvapení, na jeho tvář a vidouc tam blaho nesmírné, které všechny stopy dlouhých utrpení na okamžik vyhladilo a zastřelo, zakabonila se. To nebyl výraz jejího Krista v agónii, to štěstí rušilo její dílo. Neusmívejte se tak sladce, pravila nevlídně. Ten záblesk čestí v očích vašich nesrovnává se docela se strnulostí vašich údů, oteklých, do krve odřených. Pak dodala poněkud měkčej, je mi divné, věru, že se můžete ještě po ulicích až sem dovléci. Proč nežádáte, abych pro vás poslala nocítka nebo kočár? Nepamatoval jsem na to. Inultus pozvedl oči k nebi, usmíval se ještě blaženěji. Nebude mu již kočáru třeba, nebude už těžké kroky vléci po té tvrdé zemi. Usmíval se ještě blaženěji, ale neřekl ničeho. Donu Flávii zachvátila jaká zloba. Dělá mi vzdory, myslela si. Zavolala Kvidona. Sevři pouta těsněji, řekla tvrdě. Nevidí, že provazy povolují? Kvidon poslechl. Těsněji, těsněji, zvolala Flávia, v jaké zhorečce pozorujíc nyní výraz tělesné bolesti na obličeji Inultově. Jemuž krev s rukou a nohou téci začala. Při pohledu na tu krev svítily oči její tygří jakou skrutostí. Kývla Kvidonovi, aby odešel, vzala velký věnec uvitý strní a položila jej Inultovi na hlavu, vystoupivši k němu na lešení. Dýchala těžce a když na ní pohlédl s nevědomou jakou zvíčitkou, ucítila plamen v srdci. Mlha jakási lehla jí na okamžik na oči, ale zatřásla hlavou. Přemohla se silou nadlidskou a přirazila surově trnovou korunu na jeho skráně. Zachvěl se bolestí a celým tělem slabý vykřikl výše mu z úst a pokrůžky krve tekly mu po tváři na nahá zubožená jeho prsa. Byl smrtelně bledý. Tak se mi líbíš, řekla Dona Flávia v nelidském jakémsi opojení záští a lásky, hněvu a chorobné rozkoše a spěchala z lešení k svému dílu. Mdloba zachvátila Inulta, hlava jeho se sklonila a oči tonuly v soubračném mystériu. V mlhách mezi životem a smrtí. To byla konečně agónie.
Divoké nadšení uchvacelovalo Flávii, srdce jí bušilo, ale ruce se nechvěly. Dala se do práce a zdálo se jí, že pod jejími prsty se rodí div umění. Bylo ticho v dílně jako v hrobě, jen mocný její dech a slabé jeho vzdechy se ozývaly v té hluboké němotě. Ale Inultus se posléze vzpamatoval, otevřel oči do kořán, byl opět zcela živ. Bože, řekl, co se se mnou děje? Dona Flávia zaklela hlasitě. Ještě půl hodiny, zavolala, a dosáhla jsem cíle. Proč jste se probudil? Odhodila nástroj. Madano, řekl Inultus, zdá se mi, že umírám. Trhla sebou. První myšlenka její byla lidská. Chtěla rychle ta jeho pouta přeříznout a mu uvolnit. Vyskočila na lešení a on, jehož mysl se už kalila blízkostí smrti, nechápal dobře. Myslel, že jej chce zavraždit. Ano, řekl Dutě, máte pravdu. Co na mém životě záleží? A bodnete-li mne do srdce, uvidíte ten pravý, vámi tak dlouho hledaný výraz tváře. A oběť moje bude tím dokonalá. Hleděl naň blouznivě. Cítila pravou lávu v žilách svých téci a v uších jí to hučelo jako zvony a tepny se na skráních jí bušily jako kladiva. Krve žíznivé šílenství rovnající se divoké rozkoši se jí zmocňovalo. Mířila mu dýkou ve vzduchu do srdce. Za tebe, můj lidé, řekl ještě slaběji Inultus, dávám krev. Bože, přijmi co vykoupení. Co vábíš mne, řekla temné Flávia. Příšerné její oči vpily se do té synalé tváře, z které vycházela svatá záře. Couvla na krok, pak pozvedla dýku a vrazila mu ji do prsou. Trhl sebou, až celým lešením zatřásl a pohleděl na ní překvapeně. Probouzel se náhle ze svého blouznění, něco mu šlehlo hlavou, co mu sevřilo srdce. Byl to žel nad ztrátou života, který nebyl žil a který prchal nyní nad ztrátou mládí, jehož sladkou krásu nebyl chápal a kterému nyní zhasínalo náhle. Byl to žel nad ztrátou toho slova, kterému v srdci nevyšknutém hřelo a které nyní navněky oněmí. Veliká slza tekla mu po tváři, ale pak pozvedl oči k Flávii a usmál se na ní. Bože, odpusti, zašeptal. Stín přelítl mu tvář, sklonil hlavu a skonal tichým vzdechem. Krev z jeho boku kapala těžkými krůpěmi na zem a temný, příšerný ten klepot, odměřený jako tikot hodin, probudil zbledlou Flávii ze skamenělé její hrůzy. Sestupovala pomalu z lešení, jako ve snu kráčela pak dílnou, jako somnambula přikročila k svému dílu a dala se v pravém delíriu nadšení do práce. Hodiny plynuly a Flávia neustala. Když slunce zapadalo a krvavou svou září do dílny lilo, dokončila Flávia svůj krucifix. Odstoupila na krok, záře nevýslovného štěstí lila se jí z očí, zvedla ruce nad hlavou a zvolala, jsem jistá, že dílo nesmrtelné vyšlo spod mých rukou. Dostoupila jsem výše, o které jsem snila. Pak obrátila se k svému krvavému vzoru a náhle zmizelo všechno nadšení a štěstí z jejich prsou a Flávia měla to hrozné vědomí, že spáchala vraždu. Padla těžce na podlahu a zůstala tam dlouho ležet. Tma byla již v dílně, když vstala, pohlédla opět na Inulta.
Zdálo se jí, že rozpíná svá ramena, jí šerem vstříc, jako by po ní toužil. Vlasy se jí ježily. Zdálo se jí, že prahne po polibku bledých těch rtů. Nevěsto mrtvoli, zašeptala si sama a ploužila se pokolenou k umučenému Inultovi. Dotkla se čelem svým jeho nohou, mramorový jejich chlad vrátil jí rozvahu. Vstala a rozsvítila lampu. Otevřela dveře a zavolala: Placido, Kvidone. Oba překvapili, nepokojení, nedivili se, jak dlouho pracovala, a hlas její byl nyní dutě stísněn a docela změněn. Hleděli na ní s hrůzou, byla příšerná, jak tam stála v šeru opřena o stěnu, se známkou usazené krve na bledém čele, jimž se jeho raněných nohou byla dotkla. Ohlíželi se po komnatě a spatřili Inulta mrtvého, krvácejícího z boku. Bez pohybu, bez zvuku, stále tiší, jako sama strnulá Flávia. Ta promluvila konečně, ukázala prstem na Inulta. Odneste jej, řekla temně. Ty jsi ho zabila, tázala se Placida. Flávia kývla hlavou. Bůh mi to odpust, řekla za chvilku. Mluvíš o Bohu, řekla překvapeně Placida, začínáš v něj věřit? Nemohla jsem dílo své bez té vraždy skončit, řekla vyhýbavě Flávia. Za chvilku dodala, a on zemřel rád. Zakryla si tvář. Co teď? Tázala se Placida. Nevím, řekla nesmile Flávia. Věděla jsem, že jej do toho sklepa někdy svrhnu, dříve nebo později, řekla Placida sama sobě se smutným úsměvem. Pak řekla Kvidonovi, tiše plačícímu, odneseme jej, dokud je čas a nikdo netuší. Vy, Madono, sviďte. Vynesli mrtvého Inulta i ten krví zbrocený jeho kříž, vlekli své břemeno ze schodů a Flávia, odstavivši dole lampu, pozvedla těžké přiklopené dveře sklepa, jen zbytek nějaké starší stavby byl spíše ve skálu tesaným bezednem. Do jeho šlůna vedly příkré, polámané kluzké schody. Po nich kráčet bylo příliš nebezpečné. Placida a Kvidon zvedli tedy mrtvolu nad otvor, drželi jí chvíli nad propastí a pak ji pustili. Když dopadla, ozvala se rána dunící z hluboké tmy. Zvuku tak zvláštního, tak příšerného, že Flávia, Placida i Kvidon jako skamenělí v jakési mdlobě dlouho bez pohnutí zůstali, a když se pak na sebe navzájem dívali, viděli tolik synalé hrůzy jeden druhému v tváři, že se rozprchli, domnívající se druh v druhu vidět příšeru. Nikdo nepohřešoval Inulta. Nikdo se po něm neptal ani nepídil a Dona Flávia mohla klidně spát. Placida se zamyslila, když ji viděla za den dva pokojnou jako vždy, bez známky lítosti, s úsměvem na tváři. Věda jí, řekla Kvidonovi. Nevěřím tomu klidu. Uvidíš, že propadne zoufalství. Dona Flávia dala nyní svůj krucifix v mramoru provádět a na tváři Kristově pracovala sama horlivě. Když bylo dílo skončeno, vezli je do nádherného paláce onoho šlechtice, jenže byl objednal. Sláva Dony Flávie šířila se Prahou. Don Baltazar uspořádal velikou slavnost ve svém domě a podali Doně Flávii zlatý věnec. Držela jej v rukou, upírala oči na tvář mramorového Krista, jež ruce její byly stvořily, a dvě velké těžké slzy jí vytryskly z očí. Smutná a bledá vrátila se domů. Vešla do své dílny, sedla nedaleko reliefu Properzie de Rossi, byla v hlubokých myšlenkách.
Když vešla Placida k ní, pravila stařeně, kdybys věděla, jak málo ukojuje sláva žízeň duše. Kdybys věděla, jak málo sytí úspěch její hlad. Placida vzala jí však věnec z ruky a položila jej na její skráň. Jsi větší než pro Persia de Rossi, řekla jí. Překonala jsi ji. Pro Persia de Rossi, zvolal zvláštní Flávia. O, jak byla šťastná a jak jsem nešťastná já. Zakryla si rouchem tvář, pak dodala, pohlednuvši opět na Placidu. Jí usmrtila láska a já lásku zavraždila. Velký vzlik jí pozvedl prsa, ale nebyla už v očích jejich žádná slza. Mlč, řekla Placida přísně a položila jí ruku na ústa. Mlč a zapomeň. Flávia zdála se opět klidná. Sněla zlatý svůj věnec z hlavy a podala jej Placidě. Jdi, pravila, a hoď ten věnec za ním do sklepa. Šílíš, tázala se Placida. Jdi a poslechni, řekla tak určitě a s takovou silou Flávia, že stařena poslušně šla. Když se vrátila do dílny, ležel relief pro Percie de Rossi na zemi rozpuklý v dvé a na nejsilnější skobě, jež ho byla někdy držela, visila Dona Flávia, uškrcená svým pásem. V téže noci zmizel Flávin krucifix oratoria toho španělského šlechtice, jehož temnou duši ten mramorový Kristus tak málo dojímat mohl, jak by jí byl živý spasitel sám dojímal. Utekl se ten krásný kříž z domu hříchu a píchy v kostel, navštěvovaný nejvíce pražskou chudinou. Ten zázrak činil hned ohromný hluk po celé zemi a mluvilo se zároveň o nepochopitelné samovraždě Dony Flávie. Tu záhadu však vysvětlila Placida. Byla zničena. Pověděla nyní vše. Otevřela přiklopené dveře, sklepa a Kvidón dal se dolů spustit a vynesl i tělesné zbytky ubohého Inulta, i zlatý, za ním do hrobu svržený věnec. Když se chudičký pohřeb Inultu za velikého účastenství prostého lidu pražskými ulicemi bral, stalo se něco podivného. Po celé cestě totiž klekalo množství chudých a ubohých, skláněli hlavy v zemi a dotýkali se dlažby čely ve velikém vytržení. Vše k nemalému podívení těch skvělých pánů a paní na koních a v pozlacených kočárech, kteří náhodou to vidouce marně po příčině takové neomezené úcty tak nadšeně najevo dávané pátrali. Pyšný italský jeden kardinál, meškající tou dobou v Praze, zlobil se velmi, neb nádhernýho povoz byl daven na zemi klečících postav na chvíli zastaven. Chtěl nevůli své právě slovy ulehčit, když vyšel z nízkého nedalekého domku starý svatý kněz, chudý a prostý, který byl právě v onen domek útěchu a pomoc přinesl. Jakmile zraky jeho Inultovu rakev spatřili, rozpřáhle ramena, zazářil, klekl a sklonil hlavu. Kardinál netrpělivě vyskočil z kočáru, přistoupil k němu a dotkl se jeho ramena. Proč klekáte a co ta veliká vaše pocta znamená? Tázal se přísně. Kněz pohlédl na něho, zářícího v nachovém hedvábí. Což to, pane, nevidíte? Divil se a odvrátil oči od jiskřícího se kříže ze smaragdů, který kardinálovi na zlatém řetěze na brzou plál a sledoval zrakem opět ve svatém zanícení rakev. Nevidím nic než pohřeb nějakého žebráka. Kdo to byl? Tázal se kardinál. Nevím, odpověděl kněz. Ale byl to zajisté člověk vyvolený Bohem. Což nevidíte, že před rakví jeho kráčí král David s harfou v ruce a za ním spasitel, bos, s korunou strní na hlavě?
a klonil čelo v prach. Jak mohli to vidět ti hrdí, ješitností spití, prázdnou slávou tohoto světa oslepení? Ne pro ně, ale pro nešťastné a opovržené, pro smutné a potlačené, pro chudé a prosté přišel Kristus založit své království, které nemá nic společného s tím, co sluje mocí a vládou tohoto světa. O těch, kteří prvními mezi lidmi slují, neví Bůh. Těm však, kteří platí za poslední, zjevuje Spasitel někdy pro útěchu, sladkou, umučenou, sluně jasnou, svoji tvář. Tolik první legenda o krucifixu od Julia Zéra, nazvaná Inultus. A nyní komentář. Poznámka číslo 1. Zástupná oběť. Tahle ta povídka docela dobře vyjadřuje myšlenku zástupné oběti, tedy obětovat se pro druhého, obětovat se na místo druhého. Dokonce do těch nejzaších poloh, tedy obětovat svůj život pro něj. To udělal Kristus pro nás, v náš prospěch, umírá na kříži a velmi podobně Inultus toužil zemřít pro svoji zemi, pro lidi jeho země zubožené a strápené a stejně tak pro Donu Flávii. To byly dva směry, které toužil, aby přijali dobro z té jeho oběti. Chtěl zachránit, od pomoci, odlehčit své zemi a chtěl roznítit víru v Doně Flávii. To mi přijde jeden z nejdojemnějších momentů té povídky. Je to člověk, který je citlivý, který dneska bychom řekli empatický, až do jisté míry přecitlivělý. A soucítí hluboce s utrpením svého národa a pomáhá mu k tomu to, že to je také utrpení jeho. Že i jeho rod byl v rámci té bouře, která přicházela po bitvě na Bílé hoře, byl vlastně zlikvidován. A tak má pochopení pro chudé a stýrané. Ale takřka nejvíc se jeho zármutek projeví v okamžiku, kdy mu Dona Flávia řekne, že nevěří v Krista. V tu chvíli mu automaticky vyhrknou do očí slzy. Protože si hned představí, jaký by to byl život, jak musí být temný život bez víry v Krista, když není v co doufat, není v co věřit, není čemu skutečnému se klanět, jak děsivý, temný život a jak touží potom, aby uzřela světlo. A to mi přijde jako nádherný sentiment, kež by v mnoha z nás bylo něco takového. Kež v každém, koho potkáme, kdo nevidí světlo Boží, by nás zabolelo. Skutečně nás bolelo u srdce za každého člověka, kdo nezná Kristovo jméno. Je třeba ale si uvědomit, že je rozdíl mezi Inultem a Kristem. No, samozřejmě kromě toho, že Kristus byl syn Boží. U Inulta zdá se být i zástupná oběť, ta oběť, kterou přináší jakýmsi vhodným východiskem z jeho trápení. Téměř únikem ze života. Zatímco u Krista je to oběť v plném slova smyslu. Kristus
miloval život. Kristus nebyl tak strápen životem jako Inultus. Nebyla to u něj forma sebevraždy. Kristus netoužil zemřít. A přesto se obětoval. A to činí jeho oběť ještě větší a záslužnější. Druhá poznámka je ta modloslužba Donny Flávie. Krásně to říká, že umění a sláva, to je mým jediným Bohem. To je to, čemu se klaním. To je to, co je středem mého života. To, o co usiluji. A všechno ostatní jde stranou. A díky tomu ona přijde do místnosti, kde je přivázaný Inultus ke kříži a podívá se na něj jako na věc, ne jako na člověka. Protože kdokoliv má na prvním místě ve svém životě něco jiného než Boha, je v mnohem větším ohrožení. Má mnohem větší tendenci zpředmětňovat lidi. Učinit z nich prostředek k následování mé touhy. Ne ti, kteří tam mají skutečného živého Boha, protože je zcela nemyslitelné a nesmyslné, že by cesta k Bohu měla vést skrze zneužívání lidí. Je ale velmi jednoduše představitelné a myslitelné, že cesta k kariéře, že cesta k penězům, k postavení, ke slávě, k jisté nějaké dokonalosti, dokonce i k nějaké šťastné rodině, může vést skrze zneužívání lidí. Alespoň v mysli toho člověka. Tedy modloslužba vždycky má tendenci jít šejdrem. Vždycky má tendenci odklánět nás od pravého naplnění našeho života. Neodpustím si nepřipomenout můj oblíbený citát od Davida Fostera Wallace, který říká, ve všedním běhu běžných dní neexistuje nic takového jako neklanění se. Každý se klaní. Každý má nějaké centrum svého života, kterému obětuje svůj čas a svůj život. A nesporná výhoda takových těch duchovních bohů, jako je Ježíš Kristus, Hospodin, nebo Aláh, nebo čtyři vznešené pravdy, anebo Gája, tak nesporná výhoda těchto bohů, ve které David Foster Wallace nevěřil samozřejmě, je v tom, že čemukoliv jinému se budete klanět, to vás sežere zaživa. A to tahle ta povídka krásně ilustruje. Donna Flávia měla velmi přesně nastavený cíl svého života. Jasně formulovaný. A měla dost síly a vášně, aby za ním naplno šla a sežralo jí to zaživa. Snad mnozí jsme chráněni tím, že náš tah na branku, že naše vášeň, naše touhy nejsou tak velké, jako byla velikost touhy a vášně Donny Flávie. Já bych to viděl trošku něco jako rozdíl mezi anděli a lidmi. Že andělé se rozhodli při tom soudu andělském definitivně. A šli za tím a dovedli to do krajnosti. Zatímco člověk v tomto světě, v našich životech velmi děláme
drobná provizorní rozhodnutí a často to rozvážíme jinak a vrátíme se o krok zpátky, ale v tomhle tom Dona Flavia se podobá andělovi trošku. Andělovi padlému samozřejmě, který následuje své pomílené rozhodnutí přes mnohá varování a přes několik nabídek k obrácení, tak následuje svoje mylné rozhodnutí až do hořkého konce. Tam vede modlu služba. A pokud v mnoha jiných životech se neprojeví tak radikálně, že bychom někoho přímo zabili, tak to není kvůli tomu, že by byla méně destruktivní. Tak je to kvůli tomu, že my máme méně síly, méně odhodlanosti následovat ten svůj cíl, který jsme si vytyčili, který jsme si špatně vytyčili, když jsme do středu svého života postavili něco jiného než Boha. Třetí poznámka, přijde mi nádherné, ta pomílená naděje, jak Inulta, tak Dony Flávie, tak Dona Baltazara. Pomílená naděje, že něco může pohnout s jeho srdcem. Že existuje umělecké dílo tak velké, které by dokázalo probudit cit, pravý cit v srdci, které odumřelo. V srdci, které se odvrátilo od Boha. Vždyť víme velmi dobře, že Jidáš byl blízký Kristu 3 roky. Víme velmi dobře, že mnozí viděli popravu Krista. Obrátili se všichni? Stěží. Byli svědky popravy. Nic zvláštního. To, co vidíme mimořádného na kříži Ježíše Krista, není viditelné lidskýma očima. Podobně jako při mši svaté nevidíme lidskýma očima proměnu hostie v tělo Kristovo. Tak stejně tak by bylo naivní předpokládat, že kdybychom měli dokonalý záznam, kdybychom měli fotografii a videozáznam toho, co se stalo na Golgotě, tehdy na Velký pátek ve 3 hodiny, tak že by nás to vedlo k větší konverzi. Stěží. Již máme dostatek důkazů, kterým můžeme uvěřit. Již máme dostatek materiálu, nad kterým můžeme rozjímat. A pokud vkládáme naději více v umělecké dílo s rukou člověka, než vkládáme do Božího slova, že v nás může probudit život, tak jej vkládáme tu naději do špatného místa. Pak na umění klademe příliš velký nárok. Ano, může nás nadchnout, může nás informovat, může nás potáhnout dobrým směrem. Ale vzkřísit mrtvé srdce může pouze Bůh. To nezvládáme my sebevětšími kejkly tohoto světa. A poslední poznámka, nebo řekněme předposlední, 4. poznámka by byla o slepotě těch, kdo jsou plni tohoto světa a plni pýchy. To vidíme na konci, když v tom pohřebním průvodu kráčí před rakví Inultovou král David a sám spasitel světa
ale jsou ho schopni vidět jenom ti ubozí. A ti, kteří jsou plni tohoto světa, plni ješitnosti a pýchy, spokojeni, mají plný žaludek a plné srdce sami sebe a svých prospěchů, ty ho schopni vidět nejsou. A připomíná mi to ten Sulovjevův výrok. A znovu, stejně jako ten předchozí, budu mluvit volně, parafrázovat ten výrok. Ani nikdy nemůže pochopit křesťanství ten, kdo je v tomto světě zcela spokojený. Vždyť takovému člověku Kristus nemůže nic nabídnout. Jemu nabízí spásu. K čemu potřebuji spásu, když necítím potřebu ničeho? Pak mi Kristus jako podobný obchodník nabízí něco, co ve skutečnosti nepotřebuju. A já můžu oceňovat nějaké aspekty křesťanství. Ale podstata křesťanství mi uniká. Věci tohoto světa nás jsou schopni zaslepit tak, abychom nebyli schopni vidět věci duchovní. A teď už konečně poslední poznámka. A to je v téhleté a v příští a přes příští legendě to bude znovu a znovu opakováno. Těžko říci, jak to charakterizovat jednou jasnou větou, ale myslím si, že se neodchýlím daleko ani od této povídky, ani od teologie Starého a Nového zákona a především ne daleko od mnohých výroků našeho současného papeže Františka, když to budu parafrázovat větou Bůh je na straně slabých. Ve Starém zákoně i v Novém zákoně Hospodin a Ježíš Kristus ukazují zvláštní měkké místo ve svém srdci pro utlačovaného, pro sirotka, pro vdovu, pro cizince, který je bez ochrany v cizí zemi, pro člověka, který si sám nemůže pomoci. Na jejich straně je Bůh. To o ně pečuje. Co kdo jim udělal, to udělal samotnému Bohu. A musím říct, že v tomhletom shledávám pro mě nejvýraznější pobídku vlastně pontifikátu papeže Františka. Jak jsem si mnohé věci odnesl od Jana Pavla II., od svatého Jana Pavla II., jak mnohými věcmi mě nadchl a inspiroval Benedikt XVI., tak touhletou věcí mě obohatil papež František. Že skutečně ohled církve na chudé, na slabé, na zubožené, na ty v nesnázích, to není volitelná věc. To je fundamentální zaměření církve. A pokud tímto směrem zaměřeně nejsme, pokud neupíráme svoje síly ve prospěch těch nejméně zvýhodněných, těch nejubohžejších, tak otázka je, jestli jsme církev Kristova. Protože Kristus, stejně jako Hospodin Starého zákona, znovu a znovu hlásil se k těm nejubohžejším. Byť mnohdy to rozhodně nebyli ti nejzbožnější. Rozhodně to nebyli lidé vynikající. Něčím jiným než svým nedostatkem. Budu se tedy těšit u druhé legendy o krucifixu od Julia Zéra. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi.